Mé jméno je Marek Mikláš, jsem speciální pedagog, který už zhruba 15 let působí jak v oblasti školství, tak i v oblasti sociálních služeb. Takže ve své praxi se zabývám i tím, že pomáhám školám řešit závažné problémy vztahující se k tématu šikany nebo vztahovým obtížím, případně nějakým obtížím vztahujícím se k jednotlivým žákům to, čím jsem vlastně se dostal do tohohle tématu, je zapojením se do projektu Minimalizace šikany, což je systematické vzdělávání v rámci celé České republiky, kde je opravdu cílem nejenom zkompetentnit pedagogy, aby si uměli vypořádat se specifiky řešení šikany a předcházení šikany, ale i zakomponování a zlepšení systému v jednotlivých školách. Co se týče Signálu, které by měl pedagog nějakým způsobem začít vyhodnocovat a zjišťovat, co je zatím, je nějaká, když bych to hodně zobecnil, změna. Najednou se začne dít něco jinak. Je tam prostě hmatatelná nějaká změna v projevech chování, ať už jednotlivců. Může to taky souviset se změnou prospěchu. Najednou dojde k rapidnímu zhoršení známek. A nebo to může být i změna vztahující se k celému kolektivu. To znamená, že jsem byl zvyklý, že se v pondělí zeptám ve třídě, jak jste se děcka o víkendu měli, a běžně jsem se dozvídal hromadu odpovědí a děcka vlastně překřikovali jedno druhé a chtěli mi všechny najednou odpovědět, tak najednou se začne dít to, že mi odpoví třeba jenom jeden člověk. A to jsou signály, které mi jednoznačně upozorňují na to, že v té třídě není něco v pořádku. Nemusí to bezprostředně nutně souviset se ale rozhodně ten kolektiv potřebuje nějakou míru pozornosti a začít se pídit, co je vlastně zatím. Rozhodně je důležité si vnímat Žáky, které i z pohledu toho pedagoga nemají tak pevnou pozici v té třídě. A najednou třeba mají problém s tím trávit přestávku přímo ve třídě. Jdou raději na chodbu, čekají na vyučujícího se zvoněním, jsou ostražitější. Třeba když, já nevím, spadne pouzdro na podlahu, tak uh, najednou prostě vidím, že někdy jak jako opravdu poskočí. Nepříměřené reakce, to je jeden z faktorů. Uh, další z faktorů je ten, že se začínám dozvídat ty věci. Třední učitel by primárně měl opravdu být schopen uh, si říct ano, ti žáci mě vyhledávají, když je něco trápí, ta třída je schopná se mnou komunikovat, když třeba nejsou schopni o ničem se jako domluvit, mluví se mnou otevřeně o těch problémech, vyhledávají mě aktivně a vlastně mě stojí minimální úsilí uh, získávat informace, co se děje v té třídě. To je uh, velmi důležité, aby třídní učitel uh, šel touhle cestou a podporoval tu třídu i ty jednotlivce, že ať se děje vlastně jako cokoliv, tak že můžou prostě kdykoliv přijít a říct to. Primárně, co se týče tématu šikany, tak nic není stoprocentní. Každý ten kolektiv a každý ten vývoj té skupiny je značně individuálně potřeba to respektovat a vnímat to v co nejširším úhlu pohledu. A co se týče specifik mezi jednotlivými třeba prvním, druhým stupněm a středníma školama, Většinově je to o tom, že na prvním stupni jsou ty varovné signály lehčeji zachytitelné. Ty děcka jsou mnohem upřímnější, mnohem otevřenější, mnohem méně domýšlí, jestli to někdo vidí nebo nevidí. Mají tam menší takový filtr, který by skrýval ty útoky směrem k té oběti. Tak, aby ten kantor si toho nemohl všimnout. Když to hodně zjednoduším, na první stupni jdu a někoho bouchnu. Jdu a někomu zodím pero. Na druhém stupni už to bude, že si počkám, až tam ten člověk ve třídě není, půjdu mu do pouzdra, zlámu mu tam propisky, pouzdro znova zapnu a sednu si a čekám, co to udělá. A na střední škole, nebo u těch starších, to už může být i o tom, že se ve škole domluvím, ale protože vím, že ve škole by nás někdo vyhmátl, tak to radši udělám až po škole. A už to je promyšlenější a plánovanější. Nelze to takhle jakoby zobecnit, ale principiálně se dá tohle očekávat. Mezi nejzákladnější znaky šikany jednoznačně patří záměrnost. To znamená, že to ublížování je se záměrem ublížit. Není to, nestalo se to náhodou. To, proč je důležité, aby tady tenhle znak tam byl, Bývá v případech psychické šikany. Bývá v případech, kdy ta šikana může být ve stylu izolace toho, toho žáka. A tam bývá problém záměrnost nějakým způsobem vypozorovat nebo prokázat, protože argumentace těch agresorů bývá, ale my se s ním jenom nebavíme. My si ho jenom nevšímáme. A v ten moment ta záměrnost je důležitým znakem a bývá hodně těžko prokazatelná a je potřeba i právě doplnit o ty další znaky. Dalším znakem je jednoznačně opakovanost. Opakovanost útoků směrem k oběti. Tady pozor, dost často se v praxi stává, že přijde rodič a řekne paní učitelko, stalo se mi, že mému synovi si na něho počkali před šatnama a tam prostě ho zhodili, zhodili na zem. Pani učitelka se správně zeptá, a kolikrát se to stalo? A tatínek řekne, no jenom jednou. A tady by učitelka mohla udělat už jako konec a říct si, jo, tak to opakovaně není a tím pádem to není šikana. Jenomže to by byla chyba, protože je důležité zjistit, co vlastně dalšího se tomu synovi ještě stalo. Takže by měla pokračovat a zeptat se, a tatínku, co dalšího vám vlastně ještě syn řekl, že mu nějak ubližují jinak a tatínek by začal. No, oni mu denně nadávají, oni mu denně berou věci. To znamená, najednou ta opakovanost tam je jednoznačná, ale nesmím se zafixovat jenom na tom jednom projevu toho ubližování, protože u šikany z pravidla to bývá o mnohem širším, širších možnostech toho, jak je té oběti ubližováno. Dalším znakem šikany je nepoměr sil, Nepoměr sil zase může být velmi rozdílný. Buď to může být nepoměr sil fyzický, to znamená, jeden je silnější oproti druhému. Nepoměr sil taky může být z hlediska počtu, skupinka proti jednotlivci. A nepoměr sil rovněž může být o dané situaci. Dám příklad. Holčičky rostomilé z páté třídy mají vytipované, že Deváťáci často chodí na záchod někam, to znamená, přijdou za nimi k tomu záchodu a začnou je provokovat. Začnou je provokovat, začnou je urážet a pochopitelně ti devátáci dost často začnou tak, že fyzicky je začnou zastrašovat, fyzicky na ně jako vystartují. Jenomže ty pátáčky ví, že vždycky u těch záchodů je dozor, dohled učitele. A ví, že v momentě, kdy učitel uvidí tuhle situaci, tak vždycky půjde po těch devátěcích, protože ti jsou silnější a větší, a tohle jsou ty tři páťačky, které prostě nemůžou se jim ubránit. A v ten moment nám vzniká takový sice paradoxní, ale nepoměr sil. Prostě, že v téhle dané situaci já vím, že mám navrh před někým jiným. A posledním klíčovým znakem šikany je bezmocnost oběti. A když bych to měl velmi jednoduše vysvětlit, tak je to o tom, že ta oběť se neumí účinně bránit. A zase je tam důležité to účinně, protože dost často třeba u dětí, které mají problémy s hyperaktivitou, tak vypadají tak, že když se naštvou na něco, tak lítají po třídě, zazují věcí, bouchají do lidí a vypadá to, že, jsou, že se jako bránit umí. Ale v těchto případech to rozhodně nemusí být účinná obrana, protože právě o to v těchto daných případech může těm agresorům mít, že vlastně ho natolik provokují, aby vlastně vybuchl a aby šel do té fyzické agrese vůči věcem nebo vůči ním a oni z toho mají legraci. A v momentě, kdy přijde učitel, tak vidí, že tam pobíhá někdo, bouchá do věcí, zničí věci a vlastně řekne tak dost, přestaň to dělat, i přesto, že tam vlastně byla provokace. To znamená, v ten moment ten žák jednoznačně nemá účinnou obranu, on se nějak brání, ale účinná není, protože oni z té obrany mají legraci. Tak to jsou přesně ty situace, kdy ta bezmocnost oběti je nějakým způsobem naplněna. To, co je nejdůležitější v rámci prvních kroků z hlediska diagnostiky toho kolektivu a zjišťování, jestli opravdu v té třídě je nebo není šikana, nebo jsou tam nějaké vztahové obtíže, je získat čas. Získat čas na to, abych se na to mohl soustředit. To je první krok, který by měl každý kantor udělat. Vzít si čas a začít si zapisovat všechny konkrétní informace, které získávám. Jestliže mám prvotní informaci, která mi nemusí připadat ještě úplně jako závažná, ale nevím to, nevím to, mám zatím málo informací, tak ty kroky, které směřují k tomu, abych si ověřil tu nebo doplnil tu informaci, by jednoznačně měly být velmi citlivé. A v žádném případě by neměl ten třídní učitel přijít na první dobrou prostě do třídy a říct, dětská, máme tady podezření na tohle a pojďte mi teďka k tomu říct, co k tomu máte. Jelikož šikana je postavená na vztazích a je postavená na skupině. A jestliže ta šikana tam doopravdy je, tak je stoprocentní pravděpodobnost, že se prostě nedozvím pravdu v momentě, kdy vstoupím takhle do komunikace s celým třídním kolektivem. A ještě navíc odkrývám karty, kdy. Ti agresoři můžou zjistit, aha, Bacha už se o nás ví, musíme to dělat víc rafinovaněji a víc systematičtěji, aby se na nás nepřišlo. A to je to největší vlastně chyba, která, které se ten kantor může dopustit. To znamená, měl by vždycky volit takovou cestu, kdy postupně získává informace od lidí, kteří jsou důvěryhodní. Velkým rizikem v rámci těch prvních kroků je, že neudělám ten zápis těch informací přesně. Že nezapíšu to, co přesně slyším, ale zapíšu to, co se domnívám. Protože když se spletu a mám zap zapsané vlastně e, pouze to vyhodnocení, tak už se nemám kam vrátit zpátky. Nemám se jak vrátit na e, bezpečnou, pevnou půdu. A když se můžu takhle vrátit zpátky do toho zápisu, tak je pravděpodobnost, že příště zvolím už lepší cestu, než kterou jsem zvolil původně, kde jsem narazil na to, že teda něco je trošičku jinak. Chyby, které bývají nejčastější, jsou uh, rozhodně, že vstoupí ten třídní učitel do třídy, do celého kolektivu a začne popisovat, co se dozvěděl a začne se doptávat celého kolektivu, co se tam reálně děje pokud už chci ověřit nějakou informaci, tak se prostě zeptám, jak se teďka děcka aktuálně máte ve třídě. A podle těch odpovědí těch jednotlivých žáků já si už můžu definovat, jestli pořád ta otevřenost v rámci té komunikace je v pořádku, anebo už si hodně filtrují a jsou v nepohodě a v ten moment musím být mnohem ostražitější, abych vlastně chybu neudělal. Takže to je chyba číslo jedna. Chyba číslo dvě rozhodně je ta, že jestliže se dozvím, že žák Martin ubližuje žákovi Ondrovi, tak nesmím vzít Ondru a Martina do kabinetu a zeptat se, tak kluci, dozvěděla jsem se, nebo dozvěděl jsem se, že si je navzájem ubližujete, tak jak to teda je? To je obrovská chyba, protože v ten moment dostávám tu oběť do neuvěřitelného tlaku a poškozuju vlastně jeho osobnost mnohem víc než ten případ samotný. A navíc agresorovi dávám naprosto jasnou zpětnou vazbu, že vlastně mi může lhát a může si to vlastně mě zmanipulovat, ty informace tak, jak on potřebuje. Dalším rizikem, které dost často ve školském prostředí nastává, je to, že ten učitel má tendenci to vyřešit sám. A to je obrovská chyba. Na každé škole rozhodně funguje buď výchovný poradce, nebo školní metodik prevence, nebo školní psycholog, nebo školní speciální pedagog. A třídní učitel, pokud na to zůstane sám, tak je velká pravděpodobnost, že se dopustí chyby a zamezí správnému řešení té situace. Takže rozhodně je důležité nezůstávat na to sám a jít minimálně za tím člověkem, který v rámci té školy je určen k tomu, aby se zabýval obtížema v těch třídních kolektivech. Každá škola by měla mít jasně identifikováno a stanoveno, s jakým problémem jdu, za kým a kdy a v jaké formě tu informaci podávám. Pokud bych to jako hodně zobecnil, tak prostě ředitel školy je jenom jeden, a jestliže někdo za tu školu má zodpovědnost, tak je to on pokud já se dozvím nějaké informace o tom, že dochází k nějakému ubližování, tak bych neměl čekat a měl bych vždycky jít za ředitelem té školy, který mi maximálně řekne dobře, děkuju, ale tohle řešte se zástupkyní nebo řešte se školním metodikem prevence. A vždycky je to ta lepší cesta, než aby se stalo, že to začnu řešit všechno pod ním a mimo něho, a potom ve výsledku dojde k tomu, že se dopustíme chyby v rámci šetření a ten ředitel se až potom dozví, že vlastně se něco takového řešilo. To je vlastně nejhorší možný scénář, který může nastat. Každá škola by měla mít jednoznačně stanovený a sepsaný krizový scénář pro řešení šikany, který je stanoven vždycky v rámci minimálního preventivního programu. A tam by opravdu se každý kantor měl dočíst, co má dělat, když. Ale Přesně. Jestliže přišel žák a oznámil mi informace, tak je konkrétně zapíšu, soustředím se na raz, dva, tři, čtyři věci a v momentě, kdy to mám napsané na papíře, tak přecházím za paní Novákovou, která je školní metodičkou prevence a sedí v kanceláři 303. Takhle konkrétně by ty body měly být rozepsané, aby opravdu v momentě, kdy na to přijde, ten učitel nemusel nad tím přemýšlet, co má dělat, ale by to prostě vzal a měl to jako kuchařku, jako návod a měl pevný opěrný bod, který mu pomůže nedopustit se chyby a který mu pomůže pomoci těm dětskám, aby se prostě měli líp. Obecně doporučení je, že v momentě, kdy ta škola opravdu má funkčně nastavený systém k řešení těchto oblastí, tak si může dovolit jít i podniknout první tři kroky z hlediska řešení pokročilé šikany a v momentě, kdyby viděli, že tam ty rizika naskakují, tak to jenom to raději stopnout a přizvat si odborníka. Moment, momentě, kdy ta škola ty kompetence nemá, neumí to, nejsou si tím jistí, tak je jedno, jestli je to počáteční nebo pokročila šikana, ale pro jistotu se na toho odborníka obrátit a nechat si aspoň poradit. Nechat aspoň nahlédnout do těch nějakých prvotních záznamů a ten odborník už je může navést. A nemusí to ve výsledku ten odborník za ně vyřešit, ale může to být jenom jakási, jakýsi pohled zvenku, jakýsi náhled, který jim pomůže k tomu, aby prostě se vyhli nějakým chybám. Popisu práce středí se výchovné péče a pedagogicko-psychologických poraden je i řešení vztahových záležitostí na školách. To ale neznamená, že ta konkrétní poradna nebo to konkrétní SVP má ve svém týmu odborníka, který tohle umí řešit. Takže velmi bych doporučil, aby třeba v rámci přípravného týdne se každá škola zaměřila na to, v jakém regionu se nacházejí, v jaké oblasti, jaké větší města mají v dosahu a opravdu si dát tu práci a zmonitorovat, jaké organizace v té jejich dané lokalitě pracují, fungují a dát si tu práci a všem jim zavolat protože chybou by bylo, kdybych jenom se soustředil na to, že si vyhledám ty informace, ale neověřím si je a potom, až by na to přišlo, tak budu mít 20 čísel a budu trávit čas, že prostě budu na všechny volat, z toho pět bude nedostupných a na dalších mi řeknou, že s tímhle vlastně vůbec nemý pracovat a strašně mi utíká čas, kterého v rámci řešení šikany je vždycky málo.